Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa na kanále Bez Kompresa Gaming. Tentokrát se podíváme opět na hru zdarma, říkáme tomu Free First Day, volný čtvrtek, čtvrtek zdarma. Opět u Runepiku a tentokrát se jedná o skvělou řežbu, která je ještě lepší v multiplayeru a je dobře pojatá. Já jsem první a druhý díl miloval, tak se jdeme podívat na třetí. Jdeme na to. Máte tady různý mody, nekonečný, ty si odemknete postupně. Míchačka, nevím co to je, týdenní výzvy. Různý tady kampaně a my si podíváme na staří přátelé, to je první kampaň, já jsem tady odehrál nějaký mapy, abyste měli úplně ty jako nejrůmější. A vezmeme si třeba ukrytý přístav, já jsem to tady dal, podívám se na to a ještě je tady jedna věcička a to je prosím tady kouzelná kniha, kde si můžete vylepšovat svoje pasti, zbraně a talismany a měnit hrdiny. Nevím, k čemu je dobrý vyměnit hrdinu, ale já jsem tady ten frér. To se když tak můžete podívat sami, jdeme hned hrát. Na začátku každé mapy vidíte vpravo nahoře. Tady. Vpravo nahoře vidíte. Proč říkám vpravo? Jo, je to vpravo. Vpravo nahoře. Vpravo nahoře vidíte mapu, kde budou chodit vaši nepřátelé, to jsou orkové. V prvních levelech jenom takový jednodušší a potom přijdou určitě lítací. A takový těžší, velký, nemotorný. Ani nevím, jak se jmenou. Ogrové? Ne. No, to si zjistíte sami. Vidíme, že výjdou odsaď. Půjdou tady dál a budu se snažit nám tamhle sundat jádro, kde hned tady takhle nahoře vidíte kočka. Tady nahoře takhle vidíte, kolik máte životů. Můžu vám sebrat 20 životů, abyste i bez tak dokončili kolo. Já vím, že tady potom budou další dveře, na to si dávajte pozor, když si rozmyslíte pasti, abyste měli dost peněz. Protože by vám nemuseli jít, takže si to připravíme tak, že tady potom budou chodit dál a dál a my si to naházíme takhle krásně. A frajeři nám budou skákat přímo tady do díry. Hehehe, to bude bomba. Tyhle pasti já mám úplně nejradši ze všech. Tak, asi sedmičku, ano, tady, ano, prosím. Na začátku si, mimo jiné, co jsem zapomněl, si můžete vybrat obranu, to je z vašich pastí, které už máte odemčený, případně může být vylepšený, to vidíte tady, takhle dole, tady, že už tam dole byl dva, a je tam nějaká jedna speciální, nějaký speciální vylepšení, tohle level 3 třeba se snažím, abych to měl levnější, a musím jich postavit víc. A máte tady nějaké svoje zbraně a nějaký talismany. Asi nechám talisman zdraví. Nechám to, jak je to nastavený, vůbec to nebudu řešit, protože tady se tam se mi velmi líbí. Takže tady se hodíme, to je všechno, ok, jdeme na to. Gečkem zapneme hru a nedává se nejtěžší obtížnost, aby to nebylo zase taková řežba. Pravým tlačítkem se nabije speciální útok. A ok, lučišníci. Nechci mít lučišníky. Ale myslím si, že tady to dáme takhle ještě relativně jako v pohodě. Cože? Já jsem dobře, vy se chcete podívat, jak to odpálí toho orka? Nijak, protože to neprojde. Au. O, já jsem to prošvih. Cože? V riftu? Kde jsou? Nejsou. Ta hra mi prostě kecá. Tak pojďte. Nejsou. To jsem asi nepostavil úplně šťastný, co? A headshotem tady ty sundáváte hned na poprvé. Hele, super. Jsou down. Pecka. A teď už nám budou chodit tudy frajeři. Takže my si jim to tady zabarikádujeme, aby tudy nemohli projít. Čímž pádem budu muset vybrat jinou cestu. A dáme jim to, aby museli jít zase dál. Takhle, prosím, kluci. A došli peňažky. Prodat? Jasně, pojď. Tak, kudy budete? Budete všichni doprava, budete všichni přes moje pastičky a budete nejkratší cestou. Krásně, že vybíráte nejkratší cestu, takže sem by se vůbec nemuseli dostat. A my si pustíme další kolo. Jdeme na to. Jinak, abychom neměli jenom pinkací pasti, dáme si tady takhle špíchali. Pích. Au.
A myslím si, že hned další. Bych mohl vylečit možná trošku, co? No tak pojďte, pojďte, koncím, pojďte, pojďte. Boing, tady pojď na mě. Halo, tady jsem. Jinak není to tak, že bych chodil jenom po tom driftu. Samozřejmě jdu i po vás. Takže vy si vlastně můžete naagrovat na sebe. Přilákat na své pasti, které chcete, aby využili. Je třeba frajírka, chceme. Pojď, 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 pojď si skočit, pojď. Skok daleký. Ty buňk. Jau. Teď se mi trefilo. Já už úplně přesně vím, co udělám. A to bude to, že tady by nechodili s krátkou, si dáme podskok. Tím pádem by to měli trošku obejít. Ano. A půjdu přímo tam, kam chceme. Tady si to ještě hodíme na druhou stranu. A dáme si sem, abych nechodil tolik, tak si sem dáme pasti z boku. Je to trochu zajímavější. Šup, šup. To by mělo vystačit. Zapneme už to, když tak můžete pokládat pasti kdykoliv ve hře, když máte penízky prodávat a přeměstňovat je můžete pouze a jen, když jste mezi koli. Ve chvíli, kdy hrajete s více lidma, tak je to samozřejmě ještě po to větší sranda, protože máte víc penízků. Respektive můžete si domluvat, kdo které, třeba kterou stranu lídá. Tady tu jeden, tu druhou druhej. A myslím si, že v tu chvíli chodí víc orků. Že je to takový jako zábavnější. Peněžky. Killstreak 14, 15, 16. Nejsou orkové. Z druhé strany nejdou? Nejdou. Jinak tady v těch prvních kolech je to ještě relativně v pohodě. Další kola jsou zavřet těžší a těžší. Máte za sedm, to někdo letěl. Je to těžší a těžší a dokonce potom proti těm barikádám tak vám posílají i vybuchující orky. Takový malý parchandíky. Který už tak příjemný úplně nejsou, že? Co se bude povídat. Když vám to odpálí, co si tady postavíte, tak to už prostě jako není úplně fajn. Tak, tady sám ještě zpomalovací, nebo ne. Co? Prdíme na to, pokračujeme dál. Na začátek si hodíme ještě jedny špíchálky. A jsem taky. A tady si hodíme tyhle ze země. Kluci, vás moc není, tak dělejte, kde jste. Co děláte? Šup. Toink. Naschledanou. Trošku mi mrzí, že teda to agroje ty dvě pasti najednou. Tyhle malé jsou zákerný. Wow! Krát tři? Za co? Asi hořel. Běžec. Nemám rád běžce. Ty neútočí vůbec. Ty prostě běží, aby vám sepnuli pasti. Protože každá ta pas má svůj nějaký cooldown. A když je cooldown, tak vám nepomůže nějak, že? A pokud těch nepřátel fakt hodně, tak už potřebujete všechno. No tak. Možná by nebylo špatný. Ale on neostřelil frajera dost daleko. Jak to? Já by nebyl úplně špatný. Musím dát nějaký zpomalovák, aby v případě těch rychlých parchantíků
nám to stihli sundat. To bylo dobrý. Hele, je někde někdo? Není. Tadá. Tím speciálním útokem se samozřejmě plitvá ten menu, můžete ho používat furt, chvíli trvá, když ho natáhnete. Čím se natáhnete, to má větší sílu. To je takový jako pěkný. A je to fakt jako, není to nic. Co byste musel u té hry extra mě přemýšlet. Je to takový, taková srandička. To mi se strašně líbí, já jsem třeba na pětičce nebo více jako hodně ujížděl. A když jsem zjistil, že tady bude trojka zdarma, tak jsem si říkal, to vám musím přece ukázat. Toink. Někdo další? Všechno? Poslední vlna. Zkusíme to poslední vlnu dát úplně bez toho, bez našeho přičinění. Co říkáte? Ne. Tak to jsem přesně nechtěl. Tak já se půjde zhodit pasti, když tady nebudu nikoho sundovat, jo? Jestli budu stačit. Dobře, hořel. Blonk, dobrý. Ne, tady kluci. Jo, počkej, tam vás nechci dát. Au. Jau. Hej, tady pojďte, sem pojďte. Aha, okej. Okay. Tak to bych asi nedal. Dobře, beru zpět. To nedáme. Totálně bez našeho přičinění to nedáme. Bez naší pomoci. Učištník. Já to udělal určitě ty malý parchanti tyhle. Kde jsou? Kde jsou? Nejsou. Špatně to hlásí. Tak pojď si skočit. Nejsou, on tam prostě se nemůže trefit, ne, logicky. Toink. Tyhle vlastně mě vždycky bavily nejvíc. A je to, máme za sebou první kolo. Tak a když dokončíte misi, tak máte lebečky. Za to, že jste to dali za plný počet a ještě tady za rychlost to poslední. A dostal jsem 3 bonusové lepky. Díky těm lepkám si můžu podívat do svých knih a vylepšit si jednotlivé zbraně. Tady třeba to zvyšuje zdraví, ty barikády, a snižuje cenu. Pokud jich umístím 15, můžu si ademknout jedinečné vylepšení. Snižuje utrpení nechtěný poškození. Utrpené nechtěné poškození. Barikády blokují 2 pole, zvyšují cenu. Blokují 2 pole, je dobrá věc. A třeba, co se mi líbí, co už jsem se tady dal. Prožívá past mrští velmi těžké nepřátelé, který si bude hodit v dalším kole. A nebo třeba ze čípu působí ohnivý poškození. Prostě hoří. A to se vám hodí, že už dáte někam na začátek. Každopádně pastí, zbraní a talismanů je tady hromada, co se můžete podívat. Obří prožívá past. A můžete tady mít i vlastní mobky, respektive nějaký pomocníky, jako třeba knížku. Dalekonosný mystický váleční strážce. A další. Já jsem vždycky strašně měl rád paladiny. A lučištníky, ty jsou tohle dokonce družina lučištníků. Celá družina. Který vám prostě jako dokážou hodně pomoct. A když je schováte dobře, jsou nesmrtelný a musíte počítat s tím, že přijdou i létající nepřátelé. Tak, pojďme se zpátky na kampaň. Vidíme, že tady máme už hotových 5 map, dvojitý schody, vypadají asi takto, vždycky vidíte, jak vypadá přibližně ta mapa, co tady chodí za nepřátelé. To nebylo dobrý, kam. Dělali jste to?
No a my si ještě vyzkoušíme možná jinou trochu kampaň, a to je chladný jako oči. Vyzkoušíme si to na těžší obtížnost, ať vidíte, co začne toho loket. Severní hradba. Jsou tady dva různé chody, stejně jako předtím. Hned se na to podíváme, vrhneme se na to, jdeme na to ještě jednu. Dáme si z druhé kampaně. Nějakou jednu mapičku. Já toho nemám moc odemčenýho. A když odehráte ty základní lidi, tak se vám odemykají dole další sloty na výbavu. Já mám zatím jich jenom 7, s tím, že ta první je tady blokovaná, není, ale normálně bývá blokovaná. Podíváme se, jak to tady vypadá, kudy nám budou chodit. Budou chodit tady odsaď doprava nahoru. Dobře. Tady můžete aktivovat ještě různý pasti, které vám můžou pomoct. Další. Tady dolů bude, frére. A přímo do riftu, ty, ale to je krátký. To není úplně dlouhý. A nebo pak můžete jít tady přes tuhle dlouhou chodbu. Jo, a tady je ten druhý vchod, asi předpokládám někde. Hele, a to je hodně dlouhá cesta, ta se mi líbí. Ta se mi líbí. A kde je ten druhý vchod? Tady nahoře? To jsou lítající fréři. Ty, budu muset se střelovat ručně, ale na ně nikoho nemám. Nemám, jsem se něco nakoupil. Jej. Dobře. Každopádně tohle je krátká cesta, dá se to přeskočit? Dá se to přeskočit. Se mi moc nelíbí. A kam vede tohle? Jo, jsem nahoru na vyvýšenou platformu. Dobře. Jinak když se vrátíte ke svýmu, ke svý základně, k tomu vašemu srdci, který musíte chránit, tak vás to léčí a přidává vám to manu. A mně se tahle krátká cesta ale vůbec nelíbí, kluci. Já mě zablokuju hned na začátku, jo? Je to na 3, no. Abyste museli chodit doleva. Jep. A tady už vám rozmístím všude možné pasti. A myslím si, že sem nahoru můžu když tak dát proti lítacím potom i tenhle ty šipy. Dobře. Tak, jelikož tady to nám zapaluje, ty nepřátelé, tak to hodíme hned na začátek. A musíte taky koukat, jak daleko dosáhne ta past, protože třeba tady je to OK. Tady dosáhne přes celou tu šířku. Ale tady už nedosáhne a chybí vám tam jedno políčko, takže byste mohli přijít o výhodu. Tak, tady stáváme, aby to bylo aktivované dlouho. Odpalovat tady někam. Tady odpalovat asi nemá moc smysl. Tady moc není kam, to bych mohl házet akorát tak zpátky a to úplně nechci, takže odpalovat si zrušíme. Ale dáme si tam rozstavné kolo nebo gravitační sloup. Dáme si tam asi rozstavené kolo, to by mohlo být zajímavější. Tak, a protože vím, že půjdu tady nahoru, teď takhle doleva, teď takhle dolů, a tady budu pokračovat sem, tak tady si rozstavený kolo nedám, protože tady je to moc vysoký. No nic. Myslím si, že v té další části, v té poslední, už to asi šlo, ne? Myslím si, že neplatu počkat. Jsem nechytal, no. Ne. Jo, tak já nemám pasti, který bych mohl jako moc využít, no. Hele, tady ty pole spolu, kteří tady projdou. Dobře. Tady si to ještě malinko možná prodloužíme, ale až příštím kole. Teď si to hodíme takhle sem. A takhle přímo proti vám. To není moc vidět tady na tom, ale dosáhne to málo. Takže jedně tady, anebo tady by to mohlo dosáhnout dostatečně, to by mohlo jít. Tak na dvojičku si dáme ještě, pokud tady budeme prodlužovat cestu, takže si to dáme sem, nebo... Samozřejmě můžete dělat takový do nekonečný hady, to mi vždycky strašně bavilo, nekonečný had, který ho musí projít, takže tady bych tady dal ještě jako dozadu. Což znamená, že tohle kolo tady nepoužijem nic z toho. Tak si ukažte, kdo bude. Si koupil, co? To jsou těžký kyklop. Kyklop hypnotéz. Je dobrý, že na headshoty si i teď jako na poprvé. Ale kluci, nejde vás nějak moc. Trochu jo, co? Zlobr. Nechci zlobra. Kyklope? Hele,
Já si nejsem jistý, jestli je tohle reálně ještě dát vůbec. To je takhle hned na začátek, bez věcí. Jo, ale... co to sbírám? Něco zeleného. Troll? Jo, trollové jsou taky zákeřný, protože trollové se obnovuje život. Pokud nehoří, tak se mu obnovuje život. Taky klopí mák. Ale hituje to dost, jako. Další vlna. Peňažky. I počkej, tady to jde hned. To je zrada. No, tu začíná být zajímavější. Hypnotéza nechci. Já nechci tě být. Kyklopin nechci. Co je to za zelený? Co jako... Co? Co to má být to zelený? Hele, jde vás jako ale moc. Au. Zase. Zase troll. Dva kluci, jo? Dobře, mě po trollovi. Čišníky taky nemám rád. Co jsi ty zač? Hypnotéz. Ale čišníky taky ne. Všechno? Ano, prosím. A teď už půjdu tady jenom. Co se tady děje? Co je tohle? Tady nám někdo něco zničil, nebo co? Co to rozšířilo? Dobrý. Ale já vím, že tady vám kluci chci tu cestu nejvíc, co nejvíc prodloužit. Takže vám to prdnu sem a sem. Abyste museli jít fakt jako daleko. Proti vám tady dám tuhle past. Tady dám tohle. Já nevím, jestli se to rozroste, ale vypadá to, jestli to rozrostlo, co? To je dobrý. To se mi líbí. A tady vám to dám. Tady určitě neprojdete. Tak jdem, jdeme na to. Vypust hordu. Nepůjdu horem, že ne? Ne. Těžký kyklop. Zlobr. Jo, to jsou zlobří, ty velký. Jasně, co by jiného to bylo. Tady jdete krásně seřazený, tak já vám tam pošlu tyhle šípy. Šaman. Hele, ale jako už vás jde fakt hodně, teda to se mi přestává líbit, hej. Au. Mně dal stun. Ne, už zase. Hele, to asi jako jen tak nedám. Šamane, umři. Ne, kluci, já vás chci všechny sundat. Hele, jsou hned za rohem. A zrovna trollové. Jo, já si asi budu muset víc agrovat na sebe. Dobře, jedno se nechal projít. Obětuju jednoho pro víc životů. Byl to za jeden život. To ještě jde.
Na to, že se téměř netrefuju. Začíná to být docela jako na prdlačku, co? Jo, takhle. To mi zastaví past. Tady taky. A tady se to rozrostlo zase, to se mi líbí. Hele, tak to dám sám. Tady to bude tu. Tady vám to pošlu sem. Takhle, a to už sem nedám. Ale tady budete snad všichni. Tady určitě budete všichni. Jo, to se rozrůstá, to jsem netušil, to bych dal víc ze začátku, ale... jdeme na další kolo. Chází nám peněžky a myslím si, že teď už budu zezhora. Jasně, a já nemám žádné učištníky. Tyhle střílí po mně. Letopír? Ledopír. Žlučopír? Další už nejde. Zase zlobrau. Ale vypadá to, že moje obrana se zlepšuje. Tady to už asi nepotřebuji odblokovat, ne? Kluci, proti vám. Mám všechno. Dobrý, pojď. To bude ale dlouhý. Středníký klop, umřel. Ale další. Já jsem tam jednou frajera pustil. Nepustil. Tak pojďte, hele. Tebe nemám rád, ty mi blokuješ. Moje pasti, ty jsi umřel, tam už nikdo není. Brý. Jeden frajer. No dáme, pánové, dáme si ještě teda ty poslední. Ať vidíte, tady se to nerozšířilo. Jak to? Sakra. Aspoň něco proti těm lítacím. Ne. Moc vysoko. Au. Tučopír. Ty seš bleskopír. Obrněný zlobr. Kde jsou? Hej, ledopíre. Ledopíre, ne. Mě proletěli lítací. Tak to jsem sám selhal teda. To jsem hodně selhal. Jaký klopý mák. Norský troll. Hele, už jsou tady zase. Ok, obrněný je zlobrán, tak nesandám. Umři. Ty taky. Ještě tam byl někdo. Ještě tam byl jeden. Ještě tam byl jeden, tu je ten troll obrněný, hnusnej, velký. Trole, hej, tady jsem, pojď, je dobrý, když máte jenom jedno, jestli takhle agrujete, hotovo. Další vlna,
No, poslední vlna má jenom 15 životů. Tady se to rozšířilo hodně, tady se to rozšířilo taky pěkně. Tady malinko. Flyers incoming. To bude jenom lítací. Snad ne, ne? Já jsem rád, že mám ten luk. Já jsem si ho nechal od začátku. Hele. Už jdou frajeři. Lítáci nejdou? Já, jo, kluci. Jak je? Hele, zlobře, ty seš nějaký moc silnej. Hoří. Já ještě mám, jestli se nepletu. Dobrý. Že budu krvácet, když je trefím. A vypadá to dobře. Ne. Horský troll. A to je dobrý mít všude nějaký pasti, aby se nemohli začít obnovovat. Nebo aspoň podpalovat takhle. Přesně to, co se dělá teď. Tak. Hele. Trefil mě? Ale já ho taky. Tak, dámy a pánové. A tohle byl Orcs Must Die 3. Určitě doporučuji, je to sranda. A když vás to bude hrát ve více lidech, ještě pár kamarádů. Je to bomba. Jenom 3 hvězdičky. Pokuřte skóre. Napište do komentářů. Doufám, že se uvidíme do dalšího videa. Díky moc za sledování. Mějte se krásně. A zase příště na video. Čus.